paleta rozmanitých kolotočů, autodrom či aquazorbing. To je jenom stručný výčet atrakcí, které bylo možné si vyzkoušet během akce Bavíme se v Letohradu. Ty se tam ale neobjevily náhodou. V Letohradě se dlouhý roky koná tradiční kopečková pouť, která má svůj termín v květnu. Ten jsme museli bohužel kvůli koronaviru zrušit a už v té době vznikla myšlenka, že takhle v září bychom mohli udělat nějakou náhradní akci, ne pouť, ale přivíz sem atrakce. A právě pouťové atrakce mají v tomto městě dlouholetou tradici. Organizujeme to tady téměř, se dá říct, skoro 30 let, jo. Takže už tady Letohrad známe. No, jsme rádi, že nám dali druhou šanci, i pan starosta tady to pro nás dělá, tak je to fajn. Snažíme se, dovezli jsme sem nový atrakce, zase dali jsme to všechno nějak dohromady. Na své si na Bečvárně přišli zejména ti nejmenší. Starší zase uvítali sobotní odpoledne plné koncertů. Mezi vystupujícími byl i účastník československé superstar Martin Harych. Poté už pódium patřilo úspěšnému českému biatlonistovi Michalovi Schlesingerovi. Sportovní kariéru Michal ukončil letos v březnu štafetou v Novém Městě na Moravě. Ta se ale jela bez diváků. Tak jsme si říkali, že mu chceme udělat nějaké poděkování jako město, protože on nás perfektně reprezentoval a propagoval naše město. V tom normálním životě za prvý vyškrtnu ten odpočinek a za druhý ten režim už není takhle úplně nalajnovaný, musím si ten čas trošku zorganizovat. Dárkem byly vouchery do místních restauračních a volnočasových zařízení. Jak nám Michal prozradil, s manželkou milují asijskou kuchyni, zejména sushi. Sushi tady nemáme v Letohradě, teda myslím. Pak už pódium opanovala hudební skupina Čechomor. František Černý se tak říkajíc vrátil téměř na místo činu. Já jsem v Třebový strávil takovéto období, kdy jsem tam ještě musel nějak pracovat ručně někde, spadávat lokomotivy a příslušenství k lokomotivám. A mě to bavilo tenkrát, jako jo. Ale můžu vám říct, že tohle mě baví víc. Kapela sebou přivezla kromě novinek i několik známých hitů. V hledišti už na ně čekala spousta fanoušků. Druhý bude z mladu, Jarní období Čechomor využil pro přípravu nové desky. Nazvali jsme ji Radosti života a prostě je tam spoustu radosti a jsou to jenom písničky, prostě co nás napadlo, to jsme začali natáčet a pak jsme z toho dali dohromady desku. Ta by měla spatřit světlo světa začátkem listopadu a těšit se můžete na 10 nových písniček.